Ahoj, vítejte u třetího dílu naší velké show o písničkách a jak vznikl Facebook. Facebook vznikl tak, že jsem jednou jel na zkoušku vlakem a vznikl z nasranosti, protože když jsem jel v tom vlaku, tak jsem dostal informaci, že Viktor se omluvil ze zkoušky a mě to hrozně jakože naštvalo, protože to tehdy nebyl úplně ojedinělý. A asi na tu cestu z Rostock do Prahy vznikla podstatná část toho textu. Pokud si pamatuju, tak Facebook vznikl tak, že Mára přišel s nějakým textem, který evidentně vypadal jako, že opsal statusy z Facebooku. Viktor má na svědomí, myslím, že část nějaký slouky a hlavně refren. Ten bych si v této formě jakože asi nikdy nedovolil napsat. V Písku, když jsme nahrávali tu desku, tak jsme zahráli Facebook a řekli jsme, tu chceme nahrát, ale nechceme ji mít na desce, protože desku chceme mít hezkou. A si na nás koukali s otevřenou pusou chvíli a pak říkali, no tuhle písničku právě musíte mít na desce. O čem je Facebook asi by měl nejlíp říct Mára? Taková jakože reflexe toho, jak vlastně sociální sítě změnily náš život. Ale jakože za sásku. Ale nehledě na tu písničku nebo na její srandovnost a na její jako nějakou nadsázku, nějaký zlehčení, tak ve skutečnosti je to byla původně snaha přiblížit lidem opravdu vážný problém. A to je to, že jako se začínáme v té virtuální realitě ztrácet. Většina lidí píše na Facebook věci, které u ostatních lidí vůbec nezajímají, který by ani nenapadlo se nikoho na ně zeptat. A píšou je tam a čekají, že to nikoho bude zajímat a že jim na to bude odpovídat. Ta písnička je o tom, vlastně, o čem Facebook vlastně je v dnešní době. No. Je to furt stejně aktuální. No. Ten text, což jsem si říkal, že bude taková epičí písnička, že technologie a věci v internetu jako hrozně rychle mění. Takže za pár let to vlastně bude ta písnička, nikdo nebude rozumět. Takže vlastně písnička, kterou jsme původně ani nechtěli mít na desce, tak se nakonec stala prvním singlem a určitě nejslavnější naší písničkou. V podstatě on se stal jako naší jako registrační značkou. Což nás potom, myslím si, že dost začalo překvapovat. Já jsem třeba měl teďkon zážitek, potkal jsem kluky z kapely Argema, se kterýma jsme kdysi hráli. A ty si mě už samozřejmě vůbec nepamatovali. A když jsem říkal, hej, my jsme s váma hráli s kapelou Magnetiku, tak jsem se pak dozvěděl, jo, vy jste měli ten Facebook, že jo? Vidím, že to ty lidi, že to lidi oslovuje a že to je zároveň písnička prostě, která je opravdu zábavná. Asi díky téhletý písnice jsem měl poprvý pocit, že jsme jako něco dokázali, že už jsme nějak trošku známí, že prostě přišli za mnou kamarádi, jakože třeba, který nás neznali a říkali, že nás viděli v televizi jako na očku v hospodě. Mám jako pocit, že jsme písničky takový rozpačitý, ale je to prostě byl a třeba ještě, já nevím, jak dlouho bude náš největší hit, podle kterého nás ostatní poznávají a já taky znám spoustu lidí, kteří třeba se ptali, jako v jaký kapele hraješ a to a řekli, to nebudeš znát, ale tu písničku znali a znali to z tábora nebo z nějaký jako někdo jim to někde pouštěl ve škole a tak, takže fakt jako je to zajímavý. Na Facebooku mě baví taková ta jakože bezstarostnost a lehkost a taky mě baví ty syntiáky, který má svědomí Ondraškou. Baví mě hrát, baví mě hrát, baví vše. Hlavně, jednak baví mě ta písnička i taky proto, že my jsme se jí snažili dávat trošku takový jako lehce do reggaečka, což jako pro nás nebo pro náš styl není zrovna úplně obvyklý. Občas se to povedlo, občas se to nepovedlo. A ještě mě na Facebooku baví ten klip. Vybavuji si takovou vtipný komentář na YouTube, že tam někdo napsal, a kde je vlastně ten Marek Fairizl a proč si tam z něj v tom klipu furt děláte legraci? Dámy a pánové, já jsem Marek Fairizl, rád vás poznávám.